Takže jo, čistě lidi, mám tady speciál za 200 odběratelů. Jo, mám tady Ems, nebo jak se jmenuje, počkej. Jo, Ems, už jsem jen mám na druhém pavru, protože už jsem byl v shopě. A tady můžete vidět, už je purchaset, ale nevím, jak se říká, pušet, já nevím. A my si jdem zahrát, koukejte, kolik toho tady je. Nějaký GameCrap, Power Play. A musím zahrát asi to první, dáme solo. Osem neviditelný. A víte, co to znamená, jdem na to. Hošancí. Bude to zábava. Uju. Ještě jsem s ní nikdy nehrál. Že správně nevím, jak se to jako... Všichni tady za ní hrajou. Oh. Co to je? Nech mě. Počkej, já nevím, jak se za ní hraje ještě. Tak to jsem to dost slušně prohrál. OK, možná. Já si musím být co nejdál, ne? Aby jsem dával ty největší damage. Ještě nevím. Já nevím, jak se s ní hraje. Já jsem to neskoušel, hezký. Pojď se. No, pojď jsem se vatý. Ukaž. Tak to je špatný, já mám to dole, takže neumím. Aha, už je dole. Já to si například neumím. Já se healu, když nikoho hituju. No, to je dost nice. Ne, jsem to nestih. Jak mě? Jak má dávat takový damage? Já to nechápu ještě, kde jsem... No jo, jakože asi čím dál? Ne, je to úplně jedno. Já si myslím, že čím díl v tom je ten týpek, tak tím... Tak já jsem to asi pochopil... Jo, kam, teď jsem ho vám zabil. Čím díl v tom je, tím dostává větší damage. Neubírej mi furt. Kámo, ty mega dobrý paneček. Já potřebuju něco. Nějak chcípnu. Dej mi to. Kámo, chcípnu. Dělej, podle mě, jak chcou to je mega těžký za ní hrát. Tady v té mapě, já jsem normální asi. A počkej, já potřebuju ten. Jmenuje. Starpo, ne. Jo, star. Já nevím. Hele, nevím, asi nebudu otevírat tolik těch beden, protože se mi nelíbí, že to není jako že zbeden, že to může padat. Takže ne, takže to asi. Jo, ale jako já to nebudu šetřit, to je moc dlouhý. Tak pojď, ne, do mě. Já se nemůžu trefit. Yes, healuj mě. Ne, healuj. Sakra, ne, já zase chci mít tady to. Taková, kamo. Jo, healuj, díky. Pojď, na poslední hit. Healuj! Blbec, jeden. Nemůžeš healovat. Počkej, koliká ty jsi na spoj? Ne, furt nedostanu. Ale jo, je to speciálka, takže to hustý. Ale mi se nejlíbí, jak je to dividitelný. Takový nepřehledný. Jakože je to mod, dobrý mod, no, to musím uznat. Nechoď za mnou. Taky ne. Hele, tak ale to je šikana. Takže jsem pátý a potřebuji čtvrtý. Pojď, pobíjte se tam nějak. Jo, tebe zabiju jsem. No dobrý, takže jo, jsem čtvrtý. Ono má 4, a kde to jako čurklo? Ne, nespomaluj to. Super, jsem čtvrtý, ale aspoň co ten paňáček je mega hard hraní. Jakože jo, líbí se mi. Co? No, to je pravda. Hele, já budu tryhardit tak hrozně moc, kámo. Já dneska na ní tak budu mít, nebudu. Mám zakázaný mobil, super. Takže asi nebudu dost dlouho natáčet, to bude asi poslední video, co na tomto kanále vidíte zatím. A jdem si rád duo asi. Ale jinak to nepůjde. asi za 5 dní, protože mám na 5 dní zakázaný mobil, protože jsem dostal trojku ve škole, abych vám mohl říct, jo? Jo, dvě, double, okej. Hej, to je dobrý kombo. Tak já si taky nesprejuju, počkej. Já jdu si sprejovat, pojď. Tak čelej. Musíš větší dálky asi, co? Já jsem blbej. Ach jo. Tady jsou všichni za ní hrajou. Čím větší dálka, tím líp, tak asi ne. Jasný, easy.
Já ti jdu pomoct, kámo, to vyhrajem. A nebo taky to nevyhrajem. Jo, jo, jo! To zranění zrovna extra dobrý paněček, nemusím říct. Tak stref! A jo, levej, to je. Co nebude začínat? Nech mě. Šikana! Nech mě. Kamo, zdrhej. Jo, dobrý. Ne. Jak můžu mít tolik, jako? Tak ale jsi blbá. On to neumí hrát, a my hledíme, jak je. Kamo, to je tak vypatlená. Jedáme si normální showdown, jakože solo showdown. Protože já dva tady nebudu hrát, jakože to je moc debilní, jo? To je moc debilní. Já budu hrát prostě solo a solo a solo. Ten paňáček teď je jakože hodně, že ho budu hrát dně a uvidíte, že za 3 dny tam bude minimálně. Jo, zabiju! Ne! Počkej, tam už tak má brawlerů najednou. To je pěkně debil. Počkej, já pošlu dát aspoň to, ten starpoj. Já nevím, kolik byl opening, ale asi to otevřem teď, co? Co myslíš? No. Tak asi potom, no. Asi další video. Teď co to dělá? Počkej, on tady teď bude, no? Přece, že tady bude. Tě vypudím. Aha, čau. Ach jo. Tě nachytám, ti říkám. No, ne. Je to. Čekaj, to vypadá špatně. Tu! No, ne, to je ještě něco horšího. Kam ano, zatím 7 minut a nahrá se úplně hovno, zatím jsem byl jenom čtvrtý. To je jako v pátek, kam ano, jsem chtěl mít no. Jako... udělala prostě hraní plus opening. Já jsem se měl tak časů, tři minut a jsem měl. Jo? Hele, já teď jsem... Já jsem no. A pak jsem ještě několik big boxů měl. Dva, tak. No, jeden, no, 4 big boxy. Natáčel jsi to? Jo. A jsem otevřel. Já chci zabít. Pojď, naběhni do toho. Neboj se toho. Čekaj, to nemůžu střílet, aha. Ne! Proč střílím na Česku? Ty chceš vidět prohru, kámo? Já si teď tam biju a říkám ti, že chcípneš. No, říkal jsem něco, kámo. Easy. Mám 6. Jsem 4. Kolik dává damage? Oh. To je dost dobrý zatím. Na to toho bravlera. Já jsem pochopil, jak se má jakože střílet. To je na mě, ne? Co to je? Hele. Já teď jsem to pokadil, ale dostal jsem nějaký plus. A zkusíme to v Bravo Ballu, to bude zajímavý, si myslím. Tam budem 3 ty, ne? 3 Ms. Takže to bude v pohodě. Mě nechci to načíst. To jo, že? Já nechci to načíst, kámo, tak asi to moc nikdo nehraje. Zapípám. Co? To zapípám v tom videu. To jste tam řekla. Jo, to fakt.
Já jsem neřekla celý. Jsem řekl si musel. Ale debil, to jsi řekl debil. Pochvíte to? Tak jsem šel teda znova sola, protože jo, nejde to. Má chyba to není, prostě to nejde a se to nechce načíst. Dobrý, dovedl jsem si hity. Hity potřebuju. Já nepřežiju. Se rýmoval. Počkám ho přezeď? Nemůžu. Hit, jo, hezky. Bylo dobrý. Jsem čtvrtý. Jo. To je dost nice. Dobrý bylo. Jsi to vyhrál poprvý, kámo? Jo! Win! Jo! To jo, yes. To ano. Máme čestku. Yes. A co je tady za big... Mě zajímá ten Gamecraft, Minecraft, Madness. Kámo, to bude nějaká úplně Minecraft. Koukej, jo, co se mi stalo. Takže lidi, snad se vám moje video líbilo. Jestli na to video bude ještě dneska 5 lajků, a to už nezjistím, nebo si ukradnu mobil, to nevím. 5 lajků do 10 hodin, tak otevřu těch 12 big boxů, nebo jestli se tak tam bude víc. Snad to nedáte, protože fakt šetřím. Jestli to dáte, tak to otevírám. Takže jo, takže 5 lajků do 10 hodin. Nedáme do 7 hodin a máte to. Takže já se loučím a čus.